Zareakcivně jako z krize odrazám zvítá u dalšího pokusu ve hře The Binding of Isaac. Tak a minule jsme neskončili moc daleko. Když si pamatuju, tak to byl Womp. Ale akorát nevím, jestli jednička nebo dvojka. Takže snad se dneska dostanu dál o něco. Abych se přiznal, tohle je už můj druhý run dneska, ten první měl 10 minut. Ale nechtěl jsem ho vydávat zvlášť jako 10 minutový díl a ani ho přidávat k tomuhle, protože pak by to bylo moc dlouhý. Určitě se to. A tak jsem to radši zahodil. Ještě byste mě hejtovali. Pavouci, ty pilní krtenští. Oh, last. Oh. To dneska vypadá sexy. Případně bys měl zkusit nějaký krémik, jo? O, oh, ta je sivní. Pilka. Já nevím, jako dostat pilky od nepřátel to nezní moc dobře. Já to říkám. Bože. Už to vidím, to bude další 10 minutový run. Parchanti, kretenští, další pilulky. Tears up, no. To bylo lepší. Ale nic světoborný jeho. Pavouci na extázi, no pěkně. Už jste mi chyběli hoši. Míček. Dobrý. Doktor z remote, nechci. Oh, majter. Teďka přesně nevím, co... Jo, on myslím zvyšuje. Nebudu kecat, podívám se radši na ověřený zdroj. Jo, zvyšuje šanci, že... No, oni nezvyšuje, spíš poskytuje šanci, že místo normálního srdíčka může spadnout modrý. To je paráda. Tak. Duke of Flies. No, tady by mohl padnout pan modrý srdíček. Ale já se zase k němu proboxuju přes ty mouchy debilní. Hergot. No. To by bylo na dlouho. Já si udělám to. To nebylo dobrý, i když. Kmenové buňky, fuck yeah, up, up. Nebylo moc dobrý, protože jsem riskoval jedno srdíčko. Kvůli blbosti. Curse of the Lost, no pěkně. Ne. Nech toho. Já jsem jediný, co nemůže brečet, hajzle. Buď čestný. Tak ten je tam uvězněný, to tam ještě necháme chvilku potrpět. Je popřemýšlel nad tím, co udělal. Tak, a teď budeš potrestán, bídný červe. Dva klíčky. Okej, nechte mě. Ups, tak jeden, druhý. Třetí, čtvrtý, tak. Oni na mě udělali habaďůru. Darybáci. Tak, naháčové. Byli easy. Aha. Zkusíme dvě mochy jednou ranou, třeba se to povede. Yes! Juhu.
Další penízky. Jsme dali bombičku za 10 coinů. Za dobrá výměna. Klíč na shop mám, ještě by to chtělo 3 coiny. A bez váhání do obchodu. Ale kde se hned ty 3 coiny? Tady ty mochy pochybuji, že mi je dají. Měl jenom sedíčko, půlku. Doplněli mi nádrž. Co pánové plamínkové, vy mi nedáte pár coinů, co? Na charitu? O, děkuji, děkuji. A co pan poslední plamínek, nedá, nepřispěje? Na charitu dětí s jiraných matkami? Nepřispěje parchant. Tak, automat. Ty lákavý. No, počkám, jestli nenajdu těch 15 coinů. Jestli ne, tak půjdu na automat. Tady má jeden. Vidím se za chvíli, pane automaty. Samozřejmě, jestli v obchodu nebudou nějaké věci od Větnamca. Neužitečné. Budeme gamblit. Tak. Popcorniaci, kam zráte? Předposlední coin. Že jeden. Tady mohl být starý. Ne, to jsou jenom malachy. Mě chcou oškubat. Klíček. Je hodí se, ale... No. Další klíček, no. Zamčený treasure room a tady je... Oj. Bob's head? Ne. To není Bob's head, to jsou poison bomby. Ty by se mohly hodit. Prvé dostaneme bombičky a za druhé... Druhé dostaneme poison bombičky, které... HP up. No pěkně. Tak nic na obchod teda seru. A jdeme gamblit. Sice v obchodě bych mohl něco dostat, ale... Z gamblování můžu dostat modré srdíčky. A karty a... A nebo ho prostě vyhodíme do povětří a dostanu coin. Jo. Hecnu to. Nedostanu coin do pr... Hráce. A ještě bez trip, no co to běžte do hajzlu. A to je, beru do toho obchodu. Nebo ne? Jo, ne, jeden klíč, nejdu. Busy. Měl jsem to pro gambly, dokonce měl šanci. A tady je Larry. Za Larry. Pojď si mě koho snad, když mi jde. Já ti nabrčím do ksichto. A neser. Jak může takový červ tady písat, kdyby to bylo třeba morče, tak neříkám, ale... Červ? To je kreten. Ty malý šmejde už nepěkně štveš. Nemůže on větší brácha? Skoro. Skoro mě schramstnul. Náplast. Náplast. Bandage. To je hezké. Jedno srdíčko a dvě modré srdíčka. To je geniální.
tak a podívám se, co pro nás mají v Devil Roomu. War of Babylon, to asi není. Ale pakt by nebyl špatný. Teda, hovno pakt. Nail, pokud se nepletu, dává. Modré srdíčko. A můžu rozbít šutry? Dává mi damage, ale sníží rychlost. Tak sakra. Přemýšlej. Nebudu moc rychlej zas, ale budu mít damage a... Modrý srdíčko. Ale jo, má to jasný. Jo, počkat. Do prdele, fíkde jsem zase, to je pasivka. Já jsem takový kretem. Co nemyslíte vážně? A na druhou stranu se to dá využít jako Book of Revelations. Takže dobrý. Zase takovou chybu jsem neudělal. Neřvěte na mě. No nic no. To je tak, když pár týdnů nehrajete Izáka. Pak to jde z ostra. Já to nevadí. Když si víně vybušné. Nakrmené termitem, nebo co to je? Semtex. Rakovina! To není žádný důvod k radosti, ale v Izákovi jo. A ještě mi ty svině vybušné odhalili Secret Room. To je dobré, to je dobré. Což by to chtěl jenom obchod. A ty... Kumbu jedna, už nevyžrala. Debilní červy. Hodil bych vám z jejich čerka. Sakra, ale já jsem pomalej. Počkat. Ono mi to ten spíš snižuje natrvalo. To je něco tak přemýšlím, já jsem si sice vzal jedno. Dal jedno modrý srdíčko, ale... Do prdele. Že by to nakonec nebylo až tak chytrý? Hergot fix. Oh. Požravci. To mě žebne. Pochněte, parchanti. Červená truhu, odhal svá tajemství, do prdele. To jsi mohla nechat. Říti. V treasure roomu je co? Něco dobrýho? Unicorn horn. To je docela dobrý, ale... Uvidím, ještě ověřím, jak funguje ten hřebíček, jestli mi fakt... Snižuje natrvalo, jestli jo, tak půjde do pekel horoucích. Helmutí, parchanti jedni. Jdou po nás zazadu. Dobrý. Obchod. Baterka. Dobrý. Baterku vemu. Obnovuje rychlej itemy. Tak a teď si to ověříme. Dva speed a dva útok. Pichnu se. Dostal jsem srdíčko. Mám dva speed a dva útok. Očividně to... Ne...
Sakra, to nepoznám takhle z těch chůze. Ale asi ne. Ten damage a rychlost by to mělo dát jenom na jedno kolo. Křišťálová lepka. To ne, cancer je lepší. Křišťálová lepka, pokud se nemýlím, ta nás teleportuje pryč z místnosti, když mám plus srdíčka. Země. Dobrý. To bylo těsné. Knihovna? Co jsi mi to? Nemám klíč. To není fér. Tak nic, jdeme na bose. Ježiščet. No dohezlo. Však si směje prchnout, že? Chce vypadat jako, že mě nechce sežrat, ale on by mě slupnul, jak malinu. Kripl jenom. Já to říkal. Co bych si dal bombu, či díku, ha? Parchantéren. Jak to, že není nakažený? To je poison bomba. Taky není fér. Ne. Já už jsem malinkatý. Už by mě tak jednoduše nesežral. Ale nebudu riskovat. Se do tebe vlesou ty mouchy, kámo. Yes. Máme Lidl čeda. Tam dává sedíčka. Potr je proškoumané. Klíček nemám, takže jdeme dále. Caves 2. Oli. Tu vráci. Nech si to, jo? Dej si aspoň ruku přes hubu, když kašliš. On nemá ruce. Zakazaná pilulka. Ježiš. To je k penízku. Já to můžu. Vlastně... Necháme to na později, můžu do prčala říct, obětovat jednu bombu a nebo jedno srdíčko, abych se dostal k penízku, respektive půl srdíčka. Tak, já si pichnu. Oni mě ještě zmáčknou, ty teploušení. Nahatí. No prostě nevyjdu z místnosti, aniž bych byl poškozený. Zemi. Tak tady tu bombu obětuju, tady se to vyplatí. Máme tajemné trhle a klíček, dva klíčky. Peníze. A tím pádem, tudíž, nejbrž, a protože mi vyšel můj ďábelský plán, obětuju aj tady, ale asi vemu to plus srdíčko. A yes. Přesně 15. Ali. Máme z coin purse. Podíváme se, co nám dá za pilulky. A tohle je to zakázaná. Tam ho sportne do prdele, no díky teda. Já bych šel znovu celou tu štriku. Já chudák zpomalený. Zraněný, nakažený, ale asi se o to zahří. Modrá. Modrá pilka. Ty
is up, friends to the end, a tohle je speeddown, no to ani hovno, pane. Nemačkat kvěčko, nemačkat kvěčko, nemačkat kvěčko. To se dá si nějak položit? Ta věc? Nedá. Proč nebudu nic mačkat? Ještě bych objevil nějakou další zkratku, kterou se aktivujou pílky. Byl bych zpomalený. Třikrát víc do prd. Prostě nejde se jim vyhnout tím sviním. A když je tam sám, mě prostě trefí. To je to cvaken. Tak bossovi ještě dlouhá, ještě tady jsme nenašli ani pokladnicu. Klíč mám, takže si ji bezstarostně můžu vydat hledat. I když pomalej jak psí... něco. Ale, musíčka, musíčka, musíčka. Bum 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 bum. Barbecue, motherfucker. Tak. Zombie hlavy. Ne, já jsem si ho tam odpink... Adios. Ty vole, kolik to vydrží. Já si to fakt posl... Jsem imo, pichnu se. Taky parchnatě, ani mě neobklíčujte, hajzdy, ani na to nemyslete. Já už chci konečně vyvaznout z nějaké místnosti bez zranění. Já to nebudu hrát. Ne. Jo, teleport. Ještě do teleportu. Teleportujte se ten teleport do řití. To je fix. Ach jo. Kde jsou ty časy, kdy mě tahle hra ještě tak nenasrávala? Jak teď? Kdy mě až tak nesralo, když jsem byl rád za to, že jsem se dostal do druhého patra. A nějak jsem neřešil to, že mě boucha ubrala. Můžete jasně vidět, že dlouhodobé hraní Izáka snižuje požitek ze hry a ničí nervy. Takže si promyslete, jestli tuhle hru budete kupovat. Jebne. Nechápu, jak ten jeden Američan, jak to nahrává, jak může vydržet. On už má přes 600 dílů Izáka. Jak on to může vydržet? Že ho to nesere? Kurde, nesere mě kulomet, jak to dělám? Cože, ho se roztrojil? Děláte si prdel? To nemyslíte vážně? Až mi řekněte, že ty mu malé hlavy se roztrojí. Obrozo. Opouvažte se roztrojit. Ksichti. Doslova ksichti. Ty vole, ale že vydrží. OK. Ruská ruleta. Díky, jsme tady se mi podařilo. On se taky roztrojil, to by ještě dohajzlo. To... Zrovna jsem to říkal, že by se mi konečně podařilo jít bez zranění. Aha, ještě, no jasně. Po týdnu jsem si našel čas na natáčení a náladu. A teď to zase vidím na týden pauzy. Mm.
si k tomu vlastně něco pustím, jako hudbu, jako uklidňující hudbu. Protože mě stojí na klepny. Sluníčku. To dělá sakra cenu. Odhalí celou mapu, dá damage a mě vyhýluje, že jo? No jo, jsem to viděl. Já si fakt budu natačit radši ty Pokémony, nebo já nevím. 7-8 místnosti tam nejdu, takže jdeme rovnou na bose. Doufám, že tam bude nějaká svině, třeba Conquest nebo Willow, který mě vyšupe a se s vámi rozloučí. Ach jo. Sluníčko si asi budu šetřit, sice to dává šupu 8, ale zatím nejsem až tak daleko, abych to potřeboval, no píp, paráda. Ten zase tak hardcore není, to bych mohl dát bez zranění, o považte se myslím. O považte si. O, to... Nebudu dělat. Sakra. Dneska kej furt zůstaň tam, ty zelená zrudo. To je Hulk Peep. S radioaktivní močí. Co to zkoušáš? Co to zkoušáš? No, aspoň že tak. Aspoň že mě podaroval. A ještě HP up, to je hodnej. Tak. Tak napadlo, že píp vlastně symbolizuje, jak špatně se chčije, když nemá se učit. No to tam sípe po celé podlaze. Protože nevidí, kam chčije. Glaten, no. Konečně místnost, kde jsme nebyli zraněni. Fanfáry, prosím. Tak, ohýnek, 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 šutřík. Co bude v trubičce, co? Srdíčko, výborně. Ježiš, masky, ne. Ne, ne. Ty vole. Hoši, vy jste se hledali. Kamenodržky a stříkající naháči. Tak tady pobudu nějakou dobu, asi v celé místnosti. Víte, že to tolik vydrží? To nemám žádný damage nebo co? Ty vole. Běžte do prdele, fakt. Že se mi to seká tady. Píchnu se. Ach jo, já si musím přesednout, jinak to nevidím. Musím jak zkoncentrovat ten vztek. Modrý kámen. A sirotek. Když jsem já na straně, tak udělám radost sirotkovi. Tak, ty tady vždycky počkej, ono jde další prachy. Jo, uděláme to pro sirotka. Tak neděláme. Tears up. Můžeme mít vůbec ještě větší tears? No, vypadá to, že ne. Wow, mexická vlna.
Tak, penízky, penízky, najít penízky, prosirotka. To chudáček malinký. Já jsem teďka mohl mít srdíčko modré, do per... fix. No, vyksichti. Víš co, radši chcípli místo toho, abyste se tak šklebili debilní. Hned by jste udělali postu lidstvu. Zemni. Není možné, oni se mě nedotkli. Viděli jste to. Ten budu vyprávět svým dětem. Jak jsem se ve dvou místnostech nedostal damage. Co to dělal ten peníze, jak on tady nebyl? Oh. Olala. Tady to bude chtít. Olala, no šutrak, no ještě více zpomalím. Siroty budu mít radost. Tak, jdeme za ním. Za 10 kůjnů už by nám mohl něco dát. Když to moc nemá, on to vždycky něco schová, uvidíte. On se tváří jak nevinně, ale... On má kolikrát takové itemy, až by se to člověk posolil. Že kámo, že jo. Co se schováváš za zadama? Kompas, já jsem říkal. Kdyby zaprodal ty blbečku, tak máš vyně střikovní. Ale to nevadí. Já tady nejsem o to, abych určoval cenu. Sirotkům. Ty by to chtěl klíč. A doufám, že teda že dům nebude zamklý. Je zamklý, to je si vidně. No nic, zkusíme štěstí. Tak. Nic. Moucha. Jo, pretty fly, dobrý. Modrá pilulka, hej, s těma... Nemám dobré zkušenosti. S touhle taky ne, ale může se zahodit v patových situacích. Nic. Bum. Ty, to jsou parhle. Ale dobrý. Mám přístup do tržohromu. Rosary. Růženec. Dostaneme srdíčka. Sice v každém shopu asi bude Bible, ale já stejně do shopu nechodím, protože nejsou peníze. Ale modré srdíčka jsou prostě modré srdíčka. O tom nemůžeme polemizovat. Klíček. Karta. Karta Empress. Tenhle dám jsem v Horde of Babylon na jedno kolo. Takže to si nechám. Se bude hodit na bose, jestli bude nějaký parchant. Oh shit, co to je zas kombo, to je kombo. Ne, ty si vině, se vyhnuli. Ty vole, tak tady dostanu sodu. A jim taky. Zhořte si mi radí. Klíček. A dvě modrý síčka, to je kuser. No a vlastně teoreticky si vrátím ty, co jsem teďka ztratil, že? No možná ani tuny. Říti. Do duhu vymalované prdele. No proto. Tak já si jdu pro další modré stvíčko. Ať se vám to líbí nebo ne. Tady si podívám se v truhle. Kterou jsem odpalil úplně na hovno, protože jsem teďka mohl mít dvě peněze. Dobrý. Všichni živí, všichni zdraví. A já jsem debil. Já jsem teďka ten klíč použil na trhu. Geniální.
lepší ještě to být nemůže. Tak, rozdětíme červené anály. Tak. A pojď ty svině, kdo tady bude? Loki! Do prdele. Tady to radši použiju. A to mohli už mi jde. Ještě, tady trlikuje ta osnota blbost? Ne. Kde je ten barchat? To tam je. Počkej, co mi to blokuje furt? So close, ty zmrdy. Yes. Lucky Horns. Že tu jsem měl? Jsem měl hodněkrát ten upgrade. HP up, yeah. A damage up. Hey, tears? Damage, tears. Něco. Prostě something up. Tak. A Driver Room. Co nás čeká v Driver Roomu? Tak se naposledy píchnu. Hovno naposledy vlastně. Vzpěr, že to nejde pasivka. Nejlepší pasivka ve hře. Spektrální slzy a lítání. Takže teď si teoreticky můžu zajít pro to srdíčku. Aniž bych plicval klíčem. Hoho. Aha, stupid spikes. Jo. Mňam. Tož. Zatím to jde. Štěstí se ke mně začíná obracet ksichtem. A ještě jednou se ke mně otočí záry takhle z nás. Proč tady lezu, když to vidím na mapě, co tady bude? No, treasure room je tam. Už radši nebudu tady trlikovat po celé mapě, protože to se... žere strašně. Co mě blokuje? Jo, pretty fly. Tyva, to je drsno. Mám jo teprve chvilku, ale už zablokovala skoro všechny střely, co na mě letěly. Je fakt hustá. Nepodceňujte pěkné mouchy. A tady, ne tady ty, jsou hustý, musí být červeně. Jdu měl vybouknout. Ale kam já teďka mám zabruslí, to by mě něco nesimulo. Oni nevím jak. No, multitasking, všimat si všeho. Sakra. Ta hra je strašně... blbě ovladatelná, když je tady moc věcí najednou. To je zpomalené, a vy máte čas promyslet, kam půjdete a tak pro mě, ale zase všechny ty akce, co děláte, reagují pomalu. Já vím, že jsem jen kousnu dělal, nemusíš mě žrát, ty hajzle. Hej, co? Sakra. Rovně s tím máme tajemství, já jsem měl potom... jsem darba. Kdo mě pouknul, bude muset počkat. Protože nehodlám se podívat, kdo mi co... Ty parchan, to je debilní, bílej velký. Samej hladovej dildo. Nehodlám se podívat, přerušit netačení, kdo mi co pouknul. Treasure, už se blížím. Ale, satan sirotek. U nich se to většinou vyplatí, oni nejsou tak blbí. Kartička, co mi na kartička? Srdce, že jo. Joker! No tak kamo. Ale už. Ty riskuješ, chlapči. Co když mám HIV nebo něco? Co pak moje krev tím moc užitku nepřivede? Kdyby ty bych byl spokojený s těma třema srdíčkama, co jsem dělal.
Nenažeru nic. 3,5, nic. 4, nic. Já si prděl, kámo. Dobro to, gapi spolu. To si mohl klidně nechat, hajzle. Navál mi ty svíčka zpátky. Jako očkodné. Jeden kontejner. Sedíčka navíc. Však počkej, já se najdu v tom billboardu. To byl úplně slow motion v letění do pasti. Zase skoro. Tohle byl slow motion uhýbání. Zase. OK, jedno srdíčko, druhé srdíčko. Za to mám klíč. Proč nemám klíče do pískoviště? Jdeme gamblovat. Mohli bychom dostat klíč. Bomba. Penízek. Nic. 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 Tak děkuju, pane retardovaný automaty. Bezi. On by člověka zneužíval, já dají mu úplný hovno. Vejš sirotci. No, jeden sirotek byl dobrý. Ale tenhle ten satan sirotek, nebo upír sirotek, nebo já nevím co. Nepíšte mi, kurňa. Celý den nikdo nic nenapíše, jenom najednou, když začnu natáčet. Škvíru hrdivý. Když pěně. O, červené, jestli to by mohlo padnout třeba klíč. A nebo odnáčet. Ano, měl jsem pravdu. To jsem nečekal. Jak pravdu řekl, to jsem fakt nečekal. A hodný. Škvíro hrudí. A tady by mohlo být secret room, že jo? A není to, to je variant. Tak. Pojď treasure room, co mi dáš, že mě jenom za klíč vložku, tu si strž na tom, kam patří. Člověk si tu mece přes celou mapu s falešnými nadějemi a dostane vložku. Blbou vložku. Značky Hartmann. Půjdem do obchodu, budou tam slevy třeba? No, bude tady greed, parchant, jeden kretenský. Ty jsi mi všechno vykoupil, všechny slevy v Kauflandu. Pretty fly opět zasahuje. OK, tak teďka ne. Dal mi slevy. Nakonec ty slevy byly. I když mám pocit, že v tomhle patří už jim mrtka. A potom už obchod nebude. Nebo to až příštím patří. To prdel. Jestli to bude až příštím patří, tak to je sakra dlouhý run. Jak se tak dívám, tak už 40 minut. Já jsem to v nekropolisu, pane bože. A nevím, proč je to tak zpomalený ten zák dneska. Pro možná tím speedem, co mám. Si nedokážu představit, kdybych si vzal ten rok, co tam byl. To bych tady hýbal asi jednu růmku za 5 minut. Bomba. Jolo. Nic. Tak. Jo, je tu matka, já jsem pravdu. Takže ty slevy byly úplně zbytečný. Teda myslím, že potom už nejsou shopy. Oh, nice try, bitch.
co, kde dupne? Hovna, nedupy! Šmatra na mě tu svůj pas nechtou. Oh, oh, oh. Ne. Co na mě dupeš, na svého vlastního syna, ty špíno? Zavolám sociálku. Petíčko. Ah. No, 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 nechci ty... Nechci ty špeky, jo, nechci. Nemusíš spát špeky do dveří. To bych taky mohl říct se sociálce. Nemusíš spát špeky do dveří. A dupé na mě s podpatkama. A, o, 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 o. Ergo, tady to je party jak svině. A přes ty ladné lítka nevidím, ale ty stříč tu ruku zpátky. No pěkně, ty vole, to je nekonečná hra toto. Asi použiju Jokera a teleportuju se do prdla. Isaac. Ne. No tak už zhybni. Řidi. Pokud mám jít dřív, sakra. O. So close. Ale nějak nechápu, že nedostávám ty červenou nebo modrou matku. Dostávám tu obyčejnou. Pojď, pojď, pojď. Oční kapky. Zombíku běž zvážu. Vole, no už ale. Už konec, prosím, že to nebaví. Ježišmarja. A kurde. Taky, třeba. Jeh. Musím zbičovat. Jeh. A píchnout. Jeh. Sadomasochista. Isaac. Pardon. Womp. No, ještě mám ten kompas, můžu jít rovnou. Bosovi! Ale, ale, kolega. Kolega komunista. To prdele. Ty mozky mi to moc neusnadňují. No, ale to se nepovedlo. A já troba se nemůžu levitovat nad... Mě to vlastně nezraňuje, já jsem debil. Ach jo. To mi to brzo došlo, ty. Já tady nechci víc. Já víc si vyjeb. No, vnitřnosti. Tak, opustí mě dál. Ach jo, Gemini. Na dvakrát dokonce. Podívejte se na frajery. Ale no. Zavřete ty tlopečky. Do prdele.
No. Jste plasat jak Magikarpovi, kurně. Tak, no, a ještě trošku nakapat, no. Trošičku, no. Sakra, jsou nesmrtelní, nebo co? Ty fote, absolutně žádný damage. Ne? Mě řekl pravdu, tak tenhle ran už mě fakt nehorazně nebaví. Hlavně jak jsem pomalej, to bude věčnost, jenom se dostat z místnosti do místnosti. Nikdo ti. Ty upgrady taky stojí pěkně za hovno. No tak, hlavně mu to vykoukni. No, čekaj mi. Tak. Ještě pár diglutů, už to je jenom Dexterio. Nechte mě být. Vytřízně pokud, to je darmák. Hyperiestis. To vyvolá... velkou nohu, že? No a to u tady toho asi moc nevyužiju. Ty vole. Teď. Dup. Aha. Půl hapeček, no pěkně. Ježiš. Shitty. Nevystrkuj tu prdel. Je to neslušné. Stejně tak jak je neslušné říkat slovo prdel, pane bože, já jsem neslušný. Sakra. Oh. No. Dobrá. Bum. Yes! Pásek rychlost, není možné. Po staletích byly vyslyšeny naše prosby. Dostal jsem speed up. Tady ty flaši. No ty vole, dlouhá cesta k němu. To určitě nepřežiju, dívejte se, jak je to dlouhá cesta. Beru čukrovi. Co? Děláte si prdel? Počkat. To jako teďka můžu jít k ďáblovi? OK. No fa. Tak to jsem nečekal, jako to... Jo, počkat, to je Fallen. Myslím, že to je nějaká moje ďáblská kopie. No, nevím, jestli jsem se přilepšil. Ale každopádně s Itlivs bych se... Ty vole, že nemluvím, nevím. S Itlivs bych se pízdlal strašně dlouho. Takže tak, možná to satanáše jsem dám dřív. Počkat. Do prdele, on se rozvojil, to není dobrý. Izáku, rozvoj se taky. Ať nezaostávaš. A zatím nepustil ty lasery, to je divné. Jo. Vy to prdele. Škaredej na to pír. Škaredej. Pičiru. Aspoň nás zabilo něco majestátního, ne jak minule bomba, nebo co to bylo. A jaký mají pěkný obrázek. No nic, tak konečně jsme skonali, protože tohle byl fakt nekonečný run, hlavně s tou rychlostí, to je satanášo. S
dostaneš už vynález ten speedrun. A díky, že jste se mnou vydrželi až tady, teda pochybuji, že někdo vydržel až tady. Určitě ohodnoťte, jak se vám to líbilo nebo nelíbilo. A u dalšího dílu se na vás těším. Zarek Svině.